My jsme se zabývali v zásadě čtyřmi okruhy problémů. Tím prvním je poslanecká sněmovna, bude vás informovat Petr Tuchoř. Tím druhým je změna delegátského systému a vypořádání se s těmi hromadnými nábory, změnou delegátského systému. Vás bude informovat vlastně autor toho konceptu, první místopředseda David Vondráška. A já popíšu dva další okruhy, kterými jsme se zabývali. Dnes jsme schválili dokument Vize 2020, vrcholí tak poměrně ojedinělý, unikátní projekt v České republice, kdy se politická strana snaží vracet do české politiky seriózní diskuzi, vážná klíčová témata a skutečný obsah. Vytvořili jsme dokument, který popisuje očima ODS jako liberální konzervativní strany, kam má Česká republika směřovat a jak má vypadat Česká republika v horizontu, kam ještě vidíme. To je za 10 let v roce 2020. Není to teda, na to upozorňuji, program pro květnové volby. To v žádném případě. Což neznamená, že by ten program měl vybočovat z toho hodnotového ukotvení, které v této vizi pojmenováváme. Chceme dosáhnout toho, aby lidé začali přemýšlet o politice nejenom průmětem těch nejbližších voleb, ale přece jenom trošku vážněji, než je v dané chvíli zvykem. Ke každému ze 14 oddílů úvodního dokumentu věnovaný klíčovým tématům budoucnosti České republiky se uskutečnila samostatná diskuze, samostatná konference po jednom v každém kraji. Dohromady přišlo více než 2,5 tisíce lidí, tisícovky občanů podle dat sledovali dění na webu a stovky se zapojily do internetové diskuze. Kompletní výsledek této několika měsíční práce představíme už tuto sobotu na IDEOvé konferenci v Brně, kterou bude možno sledovat jak na našich webových stránkách, tak prostřednictvím televize. Další bod, kterým se zabývala výkonná rada a nemohla se nezabývat, je samozřejmě situace, která nastala po vzetí do vazby dvou členů brněnské ODS. Výkonná rada v souladu s článkem se stanovami ODS, který se mimochodem schválili na posledním kongresu na návrh regionální rady ODS Jihomoravského kraje z 15. února 2010, ruší členství Aleši Kvapilovi z místního sdružení ODS Brno-Žabovřesky a Radovanu Novotnému z místního sdružení Brno-Husovice. Šlo o selhání jednotlivců, které nelze přehlížet. ODS byla připravena navrhnout odvolání Kvapila z místo starosty, což nebylo potřeba, protože odstoupil sám. Platí to, co já říkám u každého podobně obviněného, že pokud se očistí a nebudou podezřelí a nebudou, tento trestný čin se jim neprokáže, že brali úplatek, mohou se samozřejmě do ODS vrátit a my jsme takové případy v ODS už měli. Výkonná rada také doporučuje, aby Občanská demokratická strana dále prosazovala jako systémový nástroj proti korupci na místních a regionálních úřadech rozšíření kompetence NKÚ ke kontrole na těchto úrovních veřejné správy. Dodám, což samozřejmě v této chvíli také platí, výkonná rada se usnesla na tom, že pan Kvapil nebude na kandidátní listině do Jihomoravského kraje, nemohla ho od nikud škrtat, protože kandidátní listiny samozřejmě ještě nejsou podány. Takže určitě nebude na kandidátní listině pro květnové volby. To je zatím ode mě všechno a já bych předal slovo Davidovi. Takže ještě jednou dobrý podvečer, dámy a pánové, k tomu zmíněnému delegátskému systému na kongres, respektive reformě toho delegátského systému bych chtěl říct tolik. My jsme se snažili, aby jsme eliminovali co nejvíce možnost jakéhokoliv ovlivňování toho, jaký počet delegátů z jednotlivých regionů a oblastí pojede na kongres, aby to nebylo dáno tak, že kdo bude mít větší členskou základnu a víc členů, tak ten bude mít více delegátů. Proto jsme se rozhodli a výkonná rada přijala systém, který říká, že každá oblast bude mít jednoho delegáta, fixní počet delegátů, všech delegátů na kongres bude číslovkou, ohraničen číslovkou 500
a zbytek bude rozdělen podle volebního výsledku v dané oblasti a počtu volitelů nebo voličů v dané oblasti. To si myslíme, že je spravedlivý systém, že je to systém takový, který skutečně eliminuje možnost jakéhokoliv náboru černých duší a výkonná rada jako taková se s tímto stotožnila. Děkuji. Já jenom dodám, že to je pokračování naší snahy očistit ODS vnitřně i z pohledu voličů od podezření, že jimi nominovaní neprocházejí řádnou demokratickou soutěží, od řešení nebo od návrhu, kdy jsme zrušili místní sdružení v Děčíně a v Mostu, to přešlo přes tento systémový prvek v oblasti nominací a delegatury na kongresy a samozřejmě to souvisí i s informačním systémem Moje ODS, který detailně informuje o dění v jednotlivých místních sdružení a vlastně předchází na základě moderních technologií jakýmkoliv problému tohoto typu. Chci říct, že my se nestydíme za to, že jsme se dostali do těchto problémů. Důležité je, že jsme byli schopni na ně okamžitě reagovat a v reálném čase je řešit. A před tím problémem, který je poměrně standardní u všech politických subjektů v České republice, nelze zavírat oči a my doufáme, že i toto řešení, ať už to radikální, tak to systémové, napomůže tomu, aby veřejnost věřila, že v tomto smyslu ODS těmito kroky přispěla nebo přispívá k očistě českého politického systému a politické kultury. Děkuji a ještě poprosím Petra Tluchoře o slovo. Já děkuji. Já musím říct, že jsem velmi rád, že Výkonná rada plně podpořila poslanecký klub ODS. Výkonná rada ODS při současném rozložení sil ve sněmovně považuje parlamentní obstrukce za jedině možný a zcela oprávněný nástroj při snaze ODS zabránit přijetí nezodpovědných a populistických návrhů ČSSD a KSČM, které by zhoršily finanční a ekonomickou situaci celé země. Odpovědnost musí i nadále stát proti destrukci. ODS proto trvá na tom, aby poslanecká sněmovna nebyla tím místem, kde se vede předvolební kampaň, tak jak se o to snaží koalice socialistů a komunistů. Já musím zopakovat, že ODS se za ty uplynulé 3 týdny podařilo zabránit dalšímu hlubokému zadlužování České republiky. Opravdu se nám podařilo uspořit 6 000 korun každému občanovi České republiky a Výkonná rada se připojila k podpoře těchto kroků poslaneckého klubu. Tento týden občanští demokraté očekávají avizované jednání s předsedou vlády Janem Fischerem a s ostatními parlamentními stranami. A tématem by mělo být fungování poslanecké sněmovny do těchto voleb. ODS navrhuje, aby nadále sněmovna projednávala pouze ty návrhy zákonů, na kterých je průřezová shoda a které předkládá vláda. Vláda by měla označit takovéto zákony a jasně říct, které z těch návrhů zákonů jsou pro fungování České republiky, zejména pro chod její ekonomiky, bezprostředně nutné a nejdůležitější. Děkuji a dámy a pánové, nyní je prostor. Já jenom znovu dodám, že vznik takzvané druhé Fischerovy vlády, který se obešel sice bez schvalování a hlasování o důvěře, nicméně byl to fakticky nový mandát, byl mimo jiné založen na dohodě ČSSD a ODS, že budou v poslanecké sněmovně projednávány právě ty návrhy, které půjdou průřezově a které budou mít širší konsenzus a v tomto smyslu si myslíme, že taková dohoda má být dodržena.